V Japonsku je zvykem před koncerty dávat takzvané welcome koncerty, neboli na uvítání návštěvníků. Měli jsme tu možnost tady hrát, to znamená, jsme ji samozřejmě využili. Hrajeme tady po každé 3 skladby, sem tam obměňujeme repertoár, to znamená, hrajeme jich tady zhruba 12 až 15. Hraje se před každým koncertem, to znamená, že vlastně kvartet má 18 koncertů za zájezd do Japonska, což nás docela těší. Místní technika nám vždycky postaví naše kvartetové foaje, kudy chodí návštěvníci zvenku do sálu a kolem nás proudí vlastně davy těch posluchačů, kteří přichází na symfonický koncert. Naším repertoárem jsou možná zpočátku překvapení, protože hrajeme swingovou hudbu 30. let minulého století a pouštíme se i do odvážnějších jazzových kompozicí. Ale ohlasy si myslím, že jsou velice pozitivní a diváci, posluchači našich koncertů symfonických, které následují, jsou pozitivně naladěni a přijdou do sálu s patřičným nadhledem. Pro nás je hrozně zajímavý ten pohled na lidi, protože oni přijdou a čekají vážnou hudbu i tady v tom welcome koncertu a teďka vidíme ty tváře napřed jako nechápavý a potom najednou takový ty, který se rozjasní a občas s námi takhle swingujou, občas proti nám. A je to hrozně krásný, je to hrozně prima a myslím si, že je to naladí a potom ta Vltava prostě ji chápou tak správně, jak ji chápat mají, prostě jazzově. Welcome koncerty mají jednu úžasnou vlastnost, že vlastně daleko dřív než naši kolegové se s těmi našimi posluchači zkamarádíme. A potom, když přijdeme na pódium, tak vlastně celý sál, to už jsou naši staří dobří známí.